Takže jo, tady je Rostislav a vítáme vás u dílu z Bravo Star. Doufám, že mi to teda natáčí to Bravo Star. Jdeme teda hrát, protože jsou nový eventy. No. Cool, je. Tak jo, jdeme si hodnou dvouku ruku. Můžu si můžete nějaké lese, také lese spojit. Tak já si ho připojím vidět. Máme dva Big Book, teda jenom Big Book, že jo. Tak jo, máme jenom. Jo, ty jo, to je dobrý. Jmenu si, dvojí výtko, hodně. Ale, dáme si dvo, dáme si dvo. A to je, jsme si nezbyli brahle. Let's go! Upgrade. Chci být za... Pop! Jo, chci být za pop. Tam si asi rozumíme... Dobre. Let's a můžeme hrát. Takže jo. Doufám... Hele, nehajtujte mě v komentáři, protože já tu hru moc jako nevím, jako bych nějaký jako frajer, no? Ale prosím, mohli bychom tady dát tak 20, 10 lajků, 10 lajků. Když se to teda budu sypat, tak umíte internet. Krása, který musíte jako skládat. Takže 10 minutový video. Jo, to bylo a potom by hned potom mělo být video, že mi to jo, vydávám, že mě vydávám, že já prostě mu budu zase takhle takové video, protože budu to stáhnout, asi mě odkupuji, že to tam dopatří na YouTube, a nemám to vidět. Ale je to. Jdeme si koupit někdo napsat, byl to friend, send friend, this friend, nevadí. Hele jo, mám teprve 178 pomáků, jo, kdyby mi to rodiče neodmyslovali, tak bych prostě měl koupit, měl bych tak 800 pohárků, jo, ale je to fakt nechom. Nechápu proč.
A ten mobil se mě fakt jako baví. Super aplikace na natáčení. Pak vám to doporučuji. Tak už jsme tady. O, Mapuko! Mám taky kámo, ale... co by si myslím, to bude. Hele, klidně v příští díle, nebo teďka, když se uvidíme, no, že se to říká internet, jo, protože zase můžete internet. Co je to, že to není, tak to není tak. Ale prosíčus. Ozemřel jsem lidi. Jako na to. Hodně. Volání ten Leon neví, že s tím natáčím. Jo, jsem se s youtuberem. Tam Leon. Užiju! Kam? Já už jdu ven, ne? Já jsem to neviděl. Ne. No, hele. To je moje první natáčení, já už jdu jakoby hru. Až tak obrovský jsem zjistil. Kosmera, mám ráj! Up! Čau, Wes! Lidi!